Čus, je tady u nového videjka z Bravo Stars a v dnešním videjku budeme pušovat, jak víte z názvu, 30 vinů v Power League. Jako teďkon, já už to namlouvám, takže tu prostě dáme dva viny, ale byly to fakt nervy. A docela chci i pušnout jako Gold 1 a to mi moc nejde, ale tak jako jak vidíte, tak mám 4 Pavry na 10, tak asi by to ještě nemuselo tak hnedka jít. Takže když bude někdo dobrý, tak mi napište do komentářů a budu rád za pomoc. A ať se vám videjko líbí. Goodbye.
Dík moc za zhlédnutí videa, máme tu Vizard Byrona, jestli tam vydrží díl, možná si ho koupím, můžete se těšit na video, ale bude až za dlouho. Dejte odběr, můžete i like a čau.